Čes, jak chci, jdu vám natáčet další video. Jak víte, tady se hodně zase posunulo na dílně, já vám otočím kameru. Jeden poflakovač. Teď tam byl druhý nový poflakovač než malý. Tady Dan vyrábí Pong, máme to tu předělané, vymalované. Není to vymalované úplně všude, ale je to tak trochu pořádek. Každopádně tady máme od pana Janáka 7, kde Dan roztrhal před chvilkou svoji modlitevní knížku, protože zrovna předělává dorazy dveří, nebo jak to nazvat, co Dane? Danovi si hezky leskne pleška, je upraven. Jinak 7 vám můžu říct také malé infíčko, je to Davida Janáka, určitě znáte, dělá výfuky, Dakar, má svůj YouTubeový kanál, respektive má 2 kanály, má o výfucích a respektive vlog, má Dakar vlog a točí, dělá vám tady výfuky, všem široko daleko, tohle je jeho 7, V8, 4,4. Trošku jsem se tady natrápil, přijelo to tady vlastně jenom na 4 válce, dalo by se říct to auto. A týden jsem byl nemocný, ale i tak jsem si s ním hrál a teď je to tu druhý týden, ještě jsme dodělávali s Danem dneska brzdy. Dan teď dodělává dorazy dveří vlastně všech 4, spravoval roletku vevnitř. No, byla to zábavička. Sami vidíte, tady je strašně moc místa. Kdysi jsme montovali na stejný motor nerezové svody. Najdete to klidně ve videích, je to asi 2 roky zpátky. Jinak já jsem tady přetěsňoval ventilové víka, tím, že tam tekl olej do válců, na svíčky. Všude tady to nasávalo falešný vzduch. Potom ještě taková trápička na konci, kdy jsem měl, už jsem myslel, že jsou skočené rozvody na jedné výfukové vačce, ale nakonec po vyčištění solenoidů od vanosů a podobně, vymazání adaptací, motoru a všeho, to chytlo na všech 8 a já jsem byl strašně šťastný. Dělal jsem na tom ještě automat, tam vám tady možná stříhnu takovou, co mi tady dal sežrat ten, co ho dělal přede mnou něco, ale OK. Takhle se servisují převodovky. Převodovka po výměně oleje, vana, vajko, tak už asi původní sice není, ale nová taky určitě není, protože olej je dělaný asi půl roku zpět. Na to má možná 5000 to auto od té doby. Když se podíváte, tady tohle je na 27 Torx. Jsem ho tam strčil a říkám pohoda, povolím, Torx se nové praskl. Říkám, panebože, co je? No a teď už vidím proč. Protože frajer samozřejmě nechal podle mě původní vanu, povolil jí, samozřejmě pak ji nasadil a normálně to dorval, ty vole, na hovado. Tady ten už mám volný, ale já musím do každého toho šroubu namlátit kladivem prostě T30, protože když tam dám 27, tak ho strhnu ten šroub samozřejmě, tak jako je tady tenhle, to budu muset odvrtat, takže tam vždycky na hovado namlátím T30 kladivem a potom to až povolím. Takže takový jsou lidi. A jak říkám, Dan dodělá toto a už by to mělo jet zpátky k Davidovi. No a já vám ukážu teď už to, co jdeme dělat my. Jak vidíte, tady jenom je pořádek, před barákem je pořádek. Tady jenom Danovo auto a tam je moje jedno auto, ale ono jedno tam stojí ještě venku, tam nahoře jsou další 2. Jedním je manželka v práci. No a já si zaběhnu. Tady stojí turbo, které momentálně nefunguje. Čekám na kluky ze garáže, budeme to ještě ladit znovu. No, ještě s tím máme co dělat. Protože po výměně volnoběžného ventilu, který pořád zlobil, to teď zase nejezdí vůbec studené. Kábroš, ten tady taky odpočívá. Tak, trošku zeleně. Ha! A tady stojí Kara, se kterou si budeme v tomhle videu hrát. Tak, je to faceliftová X5, 3 litr, nafta, bohužel s motorem N57, což, jak víte, nebylo úplně podařený motor. Momentálně kamarád Honza, takhle vám to ještě řeknu, kamarád Honza to má nějakých 5 let.
Kupoval to, mělo to na 120 000. Teď to má 180, rozvody ještě nejsou udělané, takže to je takový strašáček tady. Ale bude se to auto prodávat, takže on už ty rozvody dělat nechce. A tak budu dělat běžný servis, takový prostě, ať to funguje, ať to jede nějak, oleje, diferáky, olej automat, tady sedačky, budeme dělat sání, protože tady to hodně trpí, že sání se zakarbonovává, bohužel, a zase jako vždy udělaný chip tuning, ale podívejte se jak. Vidíte to? To je na poblití tohleto. To je prostě v prdeli. Takže dle mého názoru DPF už je off po smrti, respektive nedobrovolně zemřel, protože ten software zase dělalo nějaké prase, jako vždy. Takže to budeme spravovat taky a tak. Takže zatím asi vše. Já si to jdu hodit do garáže a budu vás průběžně točit, informovat. Nejím na to dělat s Danem, on tady furt něco mumlíkuje, vůbec nevím, o čem mluví. Ale už má hotové jedny dveře. Přesně, ještě 3 a bude mít všechny. Tak, já jsem si tady dovezl šmudlu. Už ho mám na zvedáku. Nějaké kočičky tu běhají, zvířátka, lístečky. Krásné. Už vím, že jsem si vzpomněl, co jsem chtěl udělat, než to tady strčím do garáže, že to umyju, no, tak už jsem to nestihl. Takže já, jelikož je 8 večer, tak si z toho prostě akorát už dneska vypustím oleje a asi pak usnu někde. A zítra budeme pokračovat. Tady už se na nás směje sáníčko, dekluju to. A zítra mi přijdou ještě oleje. Dokonce se zastaví pan Ravenol přímo za mnou. Takže si popovídáme chviličku a já si to tady jdu prolínout. Mrknu, já to oddeklu ze spoda a podíváme se na to ještě spolu za chvíli. One eternity later. Tak já už jsem vám to tady odekloval. Takže my se podíváme sem, tady krásný přístup, když se sundá tenhle boční dekl, což je fajn, protože u E53 tam to trošku bolí. Tady vidíme uložení kardanu, to je úplně v topu. Hardina v topu. Ale co už třeba není v topu, tak u téhle rozvodovky 45L označená, tuším, máme napouštěcí šroub. Zde, vidíte ho tam uvnitř, máme nápušťák, ano tady ATC 45L, no ale výpušťák už tady nedali, protože šetříme, tady by musel být nálítek se šroubkem, že jo, v prdeli prostě, jak to má člověk měnit, paráda vysávačkou, to tady budu pusou toho caju asi. To samé diferáky, ale tak to už jsme si zvyklí, že prostě od dob E90 řada, E60 a podobně už vypušťáky nemají. To samé, naštěstí přední diferák vypušťák má, nápušťák je tady z boku, takže aspoň tady je to v cajku a vypušťák na motorový olej máme tady. Převodovka potom tady, ale tak tady se mění celá vana, takže to je v pohodě. Takže dneska já si vypustím ty oleje, to nevím, jestli vám musím natáčet, jak z toho teče olej, potom jak se tady rozčiluju, když to budu odsávat stříkačkou, to samé jak budu tady dělat, že jo. Z tohoto, co se dá robit. Takže to si uděláme, tady nejsou nějaké šílené úniky, trošku tady, ale to vypadá docela na pohodu. Co jsem chtěl ještě říct, jak tady jsem koukal na nápravy, všecko bez vůlí, pěkné, jako asi ten nájezd 180 bude sedět. Je docela hezké to auto na to, že jezdí v Čechách. Tady, spoda na výfuk, bohužel, ale to je prasklé všecky. Takže to je asi úplně jedno. Ty polosy, ale tak to prostě tak je, no. Jako to ničemu nějak úplně nevadí. No jinak jako v pohodě, no. Tady vzorek v topu. Ale tak jasně, no.
OK. Asi jdu vypustit ty oleje. A pak se zase přihlásím. Já jsem vám chtěl ukázat vlastně tady, jak jsou ty ramena. Tak tady, když si kouknete dovnitř, víte, už jsou tam trošku praskliny. Jo, to jak hezky nasvítím. Tak, teď to tam jde vidět vevnitř. Tak, a ono tady ještě jako relativně OK, jo. Co to druhé, jak vypadá? To je, no. Už to trošku porvané je. Tak, a teď může dojít třeba k tomu, že jedete na plné pecky někde, tolik, co to auto umí, a dupnete naplno na brzdy. Tak ten cylinblok se dokáže normálně třeba urvat a začnou vám kopat brzdy. Jo, často právě si lidi myslí, že jim kopou brzdy, že je to brzdama, udělají brzdy, ale kope to furt, protože je urvaný tenhle cylinblok a to kolo pak prostě nedrží tam, kde má. Má to tendence uhýbat. Ale co je ještě problém je ten, že pokud vy uděláte brzdy a máte tohle urvané, tak ty brzdy začnou kopat, vy spravíte tohle, ale ty brzdy budou kopat furt, protože je to zničí. Takže většinou se snažím, když třeba kopou kotouče, tak opravdu tohle prověřit a v nějakém náznaku už tak nějakého problému prostě ty ramena vyměnit. A ono stojí 2,5 tisíce, tuším, to rameno jedno. Ale jako bohužel, prostě jestli to tady to rameno je, má to na je to 200 000, tak to má nárok na výměnu, jo. To se o tom nebudeme bavit. A než aby to zase zničilo nové brzdy, tak je to fakt škoda, takže na to pozor. Doporučuje se vždycky u výměny také měnit šrouby nebo matky, že tyhle ty ani ne, tyhle ramena, ale tady u tohohle, když to neuděláte, tak to normálně se to povoluje. Dotáhnete to na byka, na 2 byky a stejně se to povolí. Takže se šroubama. Vždycky. Tak vypouštím olej na motor, jenom taková radička, vždycky si otevřte i filtr, ať steče veškerý olej z olejového domku do vany. Takže takhle, jinak já to dneska balím, protože Dan už to bude mít hotové. A jdeme domů. Venku už je tma. Je třeba jít domů. Ne se tady hrabat v bavorákách, že jo? Že jo, Dané? Ne, že se budeme tady hrabat v bavorákách, jdeme domů, ne? A jdeme domů a budeme se tam hrabat v posteli. Přesně, cože? The next day. Tak svině, stavil se za mnou pan Ravenhol, ten tam vidíte za mnou. Otočím kameru. Každopádně, co vám chci ukázat, je tohle. Tohle teďka budu testovat v mém závodním autě. Máte tam teďka takovou vsuvku tady. 3 litr M54B30, 4kolka, co používám prostě na rally slalom, vrchy, záleží co, jak kdy, jak mám chuť. Takže budu testovat 10V60. Já se tady s tím trápím hlavně co se týče teploty oleje, protože mi jde teplota někde přes 120 stupňů a to už je hodně pro tenhle motor, protože se mi třepou hydra, klepou mi hydra. Tak, každopádně jedu teďka tady. Mám tady na X5 už prostě díly, sání celé, vění to kus za kus, filtry, výbojky. Tady vám chci jenom říct, to jsou oleje do diferáku. Tady už vlastně v diferenciálu nemáte klasické VSGčko, 75V90, ale v předním diffu je to tady psané, moment, vám to ukážu, norma. V jednom je myslím G1 a v druhém G2, je to tady vidět někde, nevidím to. Někde to tu ale bylo psané, bo jsem se koukal na specifikace, každopádně tenhle olej je jakoby i do předního, i do zadního diffu, už na těch novějších X5, v těch starších se říkám používalo VSGčko, jinak do rozvodovky, tady je ta 45L, tam dávám klasický, jakoby náhrada TF 0870 tuším, a tady je vlastně klasický DTF1, jo, tady je to taky uvedeno, ATC, blablabla, no, takže to jde tam. Každopádně já jsem to včera, vypustil jenom olej, trošku jsem to tady přirozhodil, no je takový špindírek, trošku chtěl by ho to opláchnout.
Dobrá, já se přihlásím, já budu dělat to sání, filtry, oleje, to si ještě uděláme a budeme dělat tu jednotku, to si taky ukážeme, protože jak to tady každému ukážu, a řeknu mu, že to má na 180 000, tak to je špatně, no, ty koncovky. Tak, já tady zrovna vypouštím přední diferák, vždycky si povolte první nápušťák na těch diferákách, protože vy si ho pěkně vypustíte, to je strašně fajn. No a pak třeba zjistíte, že nedokážete povolit nápušťák a jste, víte kde, v prdeli. No tady to je pěkný olejíček, ještě to se teda divím. Tady asi ho někdy někdo měnil, což je hezké. Super, já jsem celý od oleje, no to je prostě gramloň, když mám v jedné ruce telefon a druhou mám něco dělat, že? Nevadí, ale teda čumím na to, že někdo měnil olej. Jsem zvědav, co pak vypustíme z převodovky a z rozvodovky. No bohužel teda z rozvodovky to budu muset docávat jak debil, že? Protože se šetří na vypušťákách. Tak já zas jdu něco dělat. Tady klasicky jedu bomby a zapomínám točit, jaj, cholera. Sundal jsem tenhle kryt, držák teda, to je vlastně tohle, to jsme si ukázali před chvílí. 3 a 3, to jsou myslím desítky s 16 hlavou, nebo 12, nevím. Zde je teda vypušťák, jiná pušťák v jedné osobě. Vypušťák to nemá, musíme si to odsát, tak jako z diferáku. Jo, tím, že si sundáte tady tenhle držák, stejně kvůli převodovky se musí sundat, protože se nedostanete tady k těmhle šroubům, aby se dala sundat vana. A kvůli naplnění a vypuštění rozvodovky se vždycky na těch S70 musí sundat ten držák. Diferák už mám vycucnutý. No, je to prostě chuťka, no. Jak tady ten kyblík je tak černý od motorového oleje, který z toho vytekl tady ten mazut. No, co se dá dělat, takže já si jdu vycucnout tohle vystříkačkou si to vycucnu. Tam je snad litr necelý, takže to je v cajku, to je na pohodu. Tady vidíte krásně, jde vidět průchodka na automatu, že neteče, což je fajn. Byl to častý problém, já ji samozřejmě budu měnit. A něco jsem vám chtěl ukázat. A zapomněl jsem, co to bylo. Můžu chvilku přemýšlet, moment. No, nemůžu si vzpomenout, co to bylo. Já to jdu vycucnout, já si pak vzpomenu, tak vám to tady řeknu. To byla nějaká určitě chytrá věc. Úplně miluju, když prostě se tady ta příšera strhne v té vaně, bohužel stává se to, nejde to pak povolit. Tak si musíte díru udělat. No, a pak počkáte, až to vyteče všecko ven. Pak si zhodím vanu. Já už vím, co jsem vám chtěl ukázat, tohle. Víte, na co to je, když se to auto sekne a nemůžete nikam jet, ani tam ani zpátky, tak vlastně dotáhnete tenhle imbus, kdy se zvedne tahle páčka a auto se hodí do N-ka. Jsem to jednou bohužel musel taky použít, jenomže máte tady kryt pod motorem, takže a pod převodovkou musíte sundat a potom to dotáhnete a můžete to auto otlačit, akorát, že jak se to dotáhne, tak samozřejmě to auto potom nejde zamknout, řve to, pípá to, no prostě hromada bezpečnostních blbostí. Takže vy nejen, že jste ve stresu, že vám nejede auto, ale ještě jste ve stresu, že ho nemůžete zamknout, že jste nasranej, že jste všechno. No, úplně to nedomysleli, co se dá dělat. Ahau. To bylo do hlavy. Takže já mám to, já si jdu zhodit tady vanu. Ještě a dneska už to necháme vykapat pěkně do zítřka. A mi už to pěkně vykapává. Já jsem si vytáhl i všechny šrouby, abych tu mechatroniku jakoby poskočil dolů, protože tady ji nemůžete úplně vyndat. Tak jednoduše, takže tuto neudělám a mi to tady kape všecko dolů. Tady ještě si vlastně ukážeme, jak povolím. Tady, jakoby, vidíte to dám nahoru. No tak si mi vlastně rozpojí ten konektor. Tak. No, se mi ho nechce. Jak když to natáčím, tak to nejde. No, tak, a venku. Tak, supíš. A tady si spustím tady ten plíšek. Jo, tady tenhle. A vlastně můžeme to... No tak. Tak já si musím pomoct, za chvilku se přihlásím. Už jsem se vybrečel a mám to venku. Ono
je samozřejmě lepší první vyndat tohle a pak až si povoloval tu mechatroniku, že? Takže jsem si ji zpátky dotáhl. Jo, tady vidíte gumičky, přes které to často potom přes které to často vzlíná. Teď nevím, jestli v té sadě mám tu průchodku nebo ne, protože mám pocit, že k 8 HP nechodí. Každopádně ty gumičky jsou stejné jako na 6 HP a těch tady mám asi miliardu, takže když tak to přehodím a nechám tam tuhle původní průchodku, okroužky vyměním, ale tady nějaký únik ani nebyl. Nepředpokládám, že by to mělo být nějaký problém. Dobrá, já to nechávám asi do zítřka, dneska to balím, půjdu se projít s pejskem a zítra si to poskládáme, naplníme všechno. Vlastně diferáky už jsem naplnil, to jsem vám netočil, to asi není důležité. Tu rozvodovku už mám naplněnou, zítra naplním automat, naplním motor a automat si odzdušíme, nastavíme hladinu a budeme potom pokračovat dál. Tak zatím čágo.